druhý kalendářní měsíc spěje do svého finále. Ale co zdaleka nekončí, jsou aktivity nejrůznějšího charakteru, kterými byl uplynulý týden opět plný. Přeji vám ničím nerušené sledování a zvu vás ke společnému ohlédnutí za vybranými reportážemi, které zmapovaly zajímavé akce po celém Hlučínsku. Zde je dnešní stručná nabídka. V Třebomi dbají na bezpečnost silničního provozu. V Volaticích navštívili prvňáci knihovnu. V Hlučíně proběhl ples seniorů. V Ludgeřovicích zahrál talentovaný varhaník. Plesová sezóna na Hlučínsku zdaleka nekončí. Ani v únoru se nepřestává sportovat. Stromy podél komunikací jsou jistě potřebné, ale když jejich větve brání řidičům v plynulé jízdě, nenechá na sebe pojistná událost čekat. Proto se podél silnice u obce Třebom prořezávalo a odváželo. V okolí Třebomy se rozezvučely zejména z motorové pily, a to při akci, jejímž hlavním cílem byla především bezpečnost řidičů motorových vozidel. Obec vlastně teďka přes zimu máme pracovníky z pracovního úřadu a děláme takový úklid těch bezů, suché haluze na stromách, co jsou obřezáváme, a děláme pořádek, ať je vlastně takový, ať je vidět, ať je přehledná cesta, jak člověk jde ty bezy, sahají do cesty. Odstraněné dřeviny si po zásluze za svou pomoc odnesli pracující muži i ženy, jejichž práce v chladném a mlhavém počasí nebyla jednoduchá. Dřevo, co zbyde, vlastně, co se obřezává, si berou bezúplatně zaměstnanci domů. Tak mají zase na to peníze ti, co tu pracují. Já myslím, že to špatné není. V každé pracovní skupině pracovalo několik občanů a skupiny se při práci střídaly. Pracuje na to asi vždycky 7 lidí, co máme tak z pracovního úřadu, nebo 6, záleží po to, jak máme jinou práci, někteří jsou jinde, ale většinou jsme teďka, začali jsme od začátku vesnice a většinou kolem těch 7-5 lidí tady jsme vždycky pracujeme. Rozdíl mezi starými a již nově upravenými úseky byl okamžitě znát. No tady jsme třeba čistili tu zatačku, to nebylo přehledné, ty stromy byly až do cesty, nebylo vidět, jak někdo jede, ty auta jezdili, nebylo vůbec vidět, člověk musel opatrně, teďka to je krásné přehledné, člověk vidí, jo, jak něco jede, je to perfektní přehledné, já myslím, že super, kvůli bezpečnosti vynikající. Je bezpečná ta cesta, zase bude vidět tu zvěř, a zase to bude kousek krásného úseku udělaného. Knihovnice v Bolaticích mají neustále výborné nápady, jak zaujmout malé i velké čtenáře. Tentokrát ve zvířecí podobě oslovili žáky prvního ročníku. Čtení je velmi potřebná činnost, zejména k rozšiřování slovní zásoby. V Bolaticích si knihovnice připravili pro nejmenší čtenáře, kteří písmena teprve objevují, zajímavou akci, kvůli které si oblekli slušivé kostýmy oblíbených zvířat. V rámci kampaně Knížka pro prvňáčka jsme si připravili pro děti prvních tříd takovou divadelní scénku, jak Bob a Bobek jsou poprvé v knihovně. Čau Bobe, tak co jak bylo v knihovně? No super! Paní knihovně jsem to všechno vysvětlila a všechno mi ukázala a půjčil jsem si tyhle dvě knížky. Tyjo, můžu se podívat, prosím, prosím. Žáci prvního ročníku se v knihovně dozvěděli spoustu zajímavostí nejen o samotných knížkách, ale i o různorodém využívání samotné knihovny. Řekli jsme si, jak to tady v knihovně chodí, jak i najdlouho si můžou půjčovat knihy, co si kromě knih a časopisů můžou půjčit, že to jsou taky hry, že se můžou zúčastnit různých akcí, které knihovna pořádá a tak. Děti se při připravených scénkách, situovaných do rozhovoru dvou zvířátek, dověděli, kam si po příchodu do knihovny mají uložit tašky, co obsahuje průkaz čtenáře, jak najít hledanou knihu ve správné polici, jak hledat titul podle jména autora, jak se ke knížkám a v knihovně chovat a mnoho dalších podrobností. Určitě to rád dětem do života budoucího hodně nového, protože jsou mezi nimi děti, které tady v knihovně ještě nebyly a jsou tu poprvé a jsou to prvňáčci, takže oni ty písmenka a ty slovíčka teprve začínají. Děti se dozvědí vlastně, jak knihovna vypadá, co si tady mohou a nemohou půjčit. A myslím, že paní knihovnice si to připravili velice poutavým způsobem. Tento projekt podporuje Svaz knihovníků a informačních pracovníků České republiky a jedná se zejména o to, aby se u dětí rozvíjely čtenářské návyky již od první třídy školní docházky. Někteří ze zhruba 5 desítek dětí byli v knihovně poprvé, jiní tyto prostory už nějakou dobu využívají. Do kulturního domu v Hlučíně přijali pozvání seniori a společně se pobavili na plese. Užili si vystoupení, společně si zatančili a výborně se pobavili. Závěr týdne patřil v Hlučíně seniorům. Do kulturního domu přijali pozvání dámy a pánové z klubu seniorů z města i okolních obcí. Po dlouhé době se uskutečnil a ten zájem byl obrovský, takže jsme z toho rádi a nadšení, že to takhle tady dopadlo a je tady tolik seniorů.
Přítomní hosté usedli ke stolům, kde pro ně byla připravena během celého odpoledne široká nabídka dobrot i nápojů. Přítomné seniory přivítal také starosta města a kulturní referentka. Já jsem moc rád, že jednotlivé složky, vlastně jednotlivé, až už kluby důchodců, anebo domov pod Vinou horou, takhle krásně spolupracují a vzájemně se obohacují těma kulturníma vystoupeníma. Pódium poté ovládly puntíky na šatech, na mašlích, ve vlasech i zápěstích, v tematicky vzpomínkovém retro stylu při romantickém tanci, ke kterému si vzali jako dekoraci rovněž puntíkaté dešníky. V tanečním vystoupení se hostům v sále představili pracovnice domova pod Vinou horou, včetně paní ředitelky. Děvčata byla nádherně vyzdobená, opravdu stylově, ta písnička k tomu seděla, takže já jim ještě jednou moc krát děkuju, jako děkuju všem organizátorům dnešního plesu seniorů. Během celého večera hrála k poslechu, zpěvu a především k tanci oblíbená kapela Klasik a servírovala přítomným hostům jeden hudební hit za druhým. V programu vystoupila i mladá kouzelnice. V sále panovala výborná atmosféra a taneční parket byl bez pobízení i hned zcela zaplněn. V předsálí hosté obdivovali ručně vyráběné originální šperky, které si mohli také i hned zakoupit. Nedílnou součástí plesu byla i tradiční bohatá tombola, která ukrývala mnoho zajímavých cen nejen z oblasti gastronomie, ale i kultury. První tři ceny jsou vlastně lístky na komiky, na pana Smolíka zpěváka, potom máme samozřejmě i potravinové balíčky, kosmetické balíčky a spoustu dalších různých cen. Takže seniori, jak vidíte za mnou, hodně nakupují lístky, takže doufám, že všichni vyhrajou. Nejen seniori z jednotlivých klubů se opět velmi dobře pobavili, pohovořili si a společně se zasmáli. Já doufám, že doopravdy seniori mají o všechno postaráno, protože kulturní dům tady v Lučině odvedl výbornou práci, moc krát jim za to děkuju. Byl jsem moc překvapený, že i v tomhletom škaredém počasí už hned na začátku byl prakticky plný sál, takže moc krát díky a doufáme, že příští rok to bude ještě lepší. Ludgeřovický kostel se rozezněl varhaním koncertem. Své umění zde představil mladý a talentovaný umělec, který v kostele svatého Mikuláše nehrál poprvé. Do lavic v kostele svatého Mikuláše v Ludgeřovicích usedli nejen věřící, aby společně vyslechli varhaní koncert. Tento kostel je architektonicky velmi zajímavý, s bohatou historií a o jeho ojedinělosti promluvil i samotný kněz. U příležitosti 110 let od posvěcení kostela vdechl varhanám hudební život mladý talentovaný varhaník a klavírista Marek Kozák. Přijel mezi nás Marek Kozák, mladý varhaník, velmi talentovaný, úspěšný už dneska, který je přítel naší farnosti, protože tady chodívá rád si zahrát na naše varhany. A podařilo se tedy zorganizovat při příležitosti jubilea kostela, který slaví 110 let, tento varhanní koncert. Všichni občané, kteří se koncertu zúčastnili, zažili bohatý, hudební, kulturně duchovní zážitek a povznesenou důstojnou náladu si odnesli i domů. Jsem byl překvapený, že si lidé dnes udělali čas a přišli, takže myslím, že jich tady určitě bude kolem 120 lidí, jestli jsem se dobře díval a mám z toho radost. V celém našem regionu nebyla v uplynulých dnech nouze o plesy všeho druhu. Pobavili se jak dospělí, tak i děti a v mnoha případech byli účastníci téměř k nepoznání. Plesová nálada prostoupila také velkými Hošticemi, kde proběhl velkohoštický světový pestrobarevný bál. Máme dneska už 19. v pořadí obecní ples. V duchu mnoha rozličných zemí byl tematicky připraven i program a také celková výzdoba. A výzdoba je pojata jako takové jako všeho míra, protože máme tady vlajky všech možných států, máme i vlaječky malinké udělané, máme prostě symboly jednotlivých států, takže je to takový mezinárodní ples v úzkém ve Velkých Hošticích.
Hned u vchodu čekal na občany starosta obce s doprovodem a příchozí hned osobně přivítal. Dámy přijali sladkost a květinu, pánové si připili na zdraví. Všechny vítám na našem už tradičním obecním v pořadí už 19. bálu. Po slavnostním zahájení plesování začalo. Jsme velice rádi, že přišlo spousta lidí a přišli jsme se všichni společně pobavit. Hudební duo si pro hosty připravilo pestrý repertoár písní mnoha žánrů a tanečníci brzy zcela zaplnili parket. Už nám po druhé hraje, lodi taky hráli, kapela Unika z Bolatic a lodi jsme byli velice spokojeni s kvalitou hudby, s jejich vystoupením, tak proto jsme si objednali leto zase. Jako hvězdy večera vystoupili zastupitelé obce a obecních složek, kteří předvedli rytmické taneční vystoupení s náročnou choreografií a bezchybným provedením. Kuriozitou dnešního plesu je, že veškerý program jsme si připravili sami. Za své vystoupení sklidili zasloužený potlesk a ukázali, že mají smysl pro humor a dokáží pobavit sebe i ostatní. Doufejme, že příští 20. jubilejní obecní ples bude neméně úspěšný jako ten letošní. V minulých dnech bylo sehráno i několik turnajů ve futsale. Hráči předvedli, že jsou v dobré kondici. Únor je měsícem, kdy již tradičně v Dolním Benešově proběhl turnaj v Kopané. Každoročně v Benešově pořádáme turnaj o pohár prezidenta fotbalového klubu v Dolním Benešově. Už ten turnaj už má dlouholetou tradici, už to je možná takový 10. ročník. Změřit své síly přijeli týmy ze širokého okolí. Účastní se 8 týmů, které jsou rozdělené do dvou skupin. Pozvali jsme přípravky z okolí, někteří jsou kousek dál, je tu Slavkov, Holasovice, ale jsou tu taky Kravaře, Benešov, Píšť, Velké Hošice, Štěpánkovice, takže tady vlastně pro region z Opavska. Každý turnaj má svá pravidla. Samozřejmě vítězové hrajou do kříže potom o semifinále a o umístění hrajou týmy, které jsou umístěny na 3. a 4. místě. Úroveň mladých fotbalistů byla velice uspokojivá. První zápas odehráli kluci z Kravař se Štěpánkovicema, takže derby, a skončil 2-2. Myslím, že ty výkony jsou adekvátní tomu věku a jsou šikovní kluci. Pozice rozhodčího si myslím, že nebyl problém, protože kluci hráli slušně, bez karet, bez nějakých nervů. Nikdo se nezranil, to je nejdůležitější a myslím, že se všechno povedlo tak, jak mělo. Na vítěze čekali nablízkané poháry, medaile a balíčky plné sladkých dobrot. Na třetím místě skončilo mužstvo Darkoviček, druhé byli kluci ze Slavkova a první domácí z FC Dolní Benešov, kteří vyhráli si myslím zaslouženě. Halový turnaj ve fotbale prokázal zkušenosti, fyzičku i spolupráci na hřišti v Bolaticích. Tak dnešní turnaj se jedná o pohár starosty města Bolatice. Je to turnaj starší přípravek, zúčastňuje se ho 7 mužstev. Turnaje se zúčastnila smíšená družstva a všichni svedli dynamické zápasy o pohár starosty obce. Turnaje se zúčastnila šťastná sedmička týmů z okolních obcí. Bolatice jsou místní klub, samozřejmě další mužstva, které se zúčastní toho turnaje, jsou Kobeřice, Štěpánkovice, Chlebičov, Kravaře, Dolní Benešov. Maximální počet hráčů je 10. Dneska už jsou tady starší žáci a je vidět, že jsou už fotbalově mnohem výše než ti malí kluci. Je tam i trošku více síly, takže určitě i ty rány, které chytají brankáři, i ty rány, které schytávají soupeři, jsou mnohem horší a mnohem větší, ale zatím všichni hrajou fair play a tak to máme myslím být. Na třetím místě se nakonec umístili Kravaře, druhý byl tým z Dolního Benešova a zlato si odvezli vítězové do Kobeřic. Moc děkuji všem organizátorům a samozřejmě, tak jako vždycky říkám, nebýt trenéru a vedoucích, tak samozřejmě by nemohli ani ti kluci a holky hrát, takže díky velké patří jim. Sportovci udělali pomyslnou tečku za dnešním magazínem. Děkuji vám za pozornost a nabízím známou adresu, kde jsou pro vás ke zhlédnutí připraveny všechny natočené akce z vašich měst a obcí. Tedy
www.lucinsko.tv. Už teď se těším na příští setkání.